To je takový to čtení, jak se člověk dozví, proč se narodil a tak, že jo. A když umře, tak se zase dozví, proč umřel a takovýhle, no jo, to je zajímavý. To No mě tak zrovna takhle to není, víte. Ne? Ale tady stojí takové, jako třeba, jaké kdo má vlastnosti, jaký osud ho čeká, víte, a tak podobně A takové jo, věci. a to by mě taky zajímalo se dozvědět, jaký mě čekají vlastnosti. To byste mě mohl z toho něco přečíst. No to já nechtěl vám byste? rád přečtu, pojďte, Jo? já vám to, když vás to zajímá, No jistě, jo, by usaďte mě to se. nezajímalo, to víte, že jo. Usaďte se tady a já vám Samozřejmě, přečtu. že mě to zajímá, člověk taky rád někdy nakoukne sám do sebe, že jo. No jo. Poněvadž lidi se neznají, víte. Ale lidi jsou potvory, vám řeknu. Myslíte? Věřte mi to, já to vím podle sebe. Tak, Víte? já vám teda přečtu, ale napřed mi řekněte, kdy jste se přesně narodil. No tak přesně to bylo, to vím náhodou přesně, poněvadž je to přesně na den mých narozenin, víte.